No tak já mám pana Krause strašně rád, moc se mi ta jeho show líbí a tak to považuji za čest se tady toho natáčení zúčastnit a věřím, že to bude zábavný a příjemný. Těžko odhadnout u pana Krause, na co se bude ptát, ale mluvil jsem krátce s rešeršistou, tak ten mu pravděpodobně předá nějaký výtah z aktuálních nějakých mých aktivit, tak možná se to bude týkat toho, ale moc bych na to nesázel, možná to bude zase překvapení. No, neměl asi, ale já pravděpodobně nějakou vymyslím v průběhu rozhovoru, nevím, jestli bude vhodný nějakou položit, ale teďka mě nic nenapadá zrovna. Cítím se dobře, těším se, cítím se mnohem líp, než když jsem tady byl poprvé. To bylo těsně po olympiádě, byl jsem z toho všeho dost unavený, tak teďka si to doufám víc užiju.